Tentokrát to musí vyjít. Musím se pekelně soustředit. Nedělat žádný chyby. A musí to tam padnout. Takže já nejdřív vytočím orákla. Zase to bude trošku zpomalený. Tentokrát neuploaduju, ale stahuju. Takže co pak mi padne? Něco bílýho. Asi jenom 30 korun. To nějak snížili. Pamatuju, že jsem vyhrál někdy stovku, tři stovky. A teď prd. No nic. Takže arena. Zlatá. Výher 12. Tak. Uvidíme, no. Co mi to dali? To se orákl teda moc nepředal. Skeleton 1 jednička. No jo. Takže vyložíme manu. A skeletona, když si vrátím do ruky, tak se něco stane. Přemění se na náhodnou kreaturu. A já tady mám vracení do ruky, takže bych to mohl vyzkoušet. No. Takže, co bude dělat on? Zeleno-bílej balík má. To bude mít hodně příšer tady těch. Oni sice nic nedělají, ale jsou takový nepříjemný, když je jich hodně. A já nemám manu na vyložení čehokoliv, takže něco zahodím. A co? Co zahodím? Zahodím... Těžký rozhodování tady to. Zahodím tady to healování. To mám ještě jedno a než našetřím 12 bílejch man, tak už budu dávno mrtvej. Mana, dobře. Už můžu něco vyložit, takže tady to léčení po jednom bodu. Po dvou teda. No, jdem dál. Tady budem... A je. Teď naštval svoji příšeru. Ono útočí čtyřikrát, sice s menším útokem, ale už mám půlku. Jenže já můžu vyložit štít. A ještě ho nevyložím, protože on mi ho asi nemůže ukrást ani zničit, takže si to ještě na to počkám. A on se tady hýluje, každý kolo 4 HP. Tomu pak ukradnu nebo něco, se mi líbí. Takže dál. Jo, ještě takhle se bude léčit počtem příšer. 12-12, pěkný, To je zlý, tak teďka už ty si ten štít dám. No a dál nic, no. No jo, naštval i druhou příšeru. Teď mu něco zničím. Zničím mu co? Nebo mu nic nezničím. Vyložím si rozhodně tady to lízání dalších karet, to budu potřebovat, abych si nalízal hodně všeho a hlavně mám teďka. A že bych mu zničil tohleto, zatím to do mě neklepe, protože mám štít, takže zatím nic. No jo, no. Kopírování karet. Jenže když to vyložím, tak pak nebudu mít na štít a chcípnu. Pravděpodobně. Takže co s tím? 4 many mi to sežere. Zůstane mi 1. A mám 1 štít. To ne, to nemůžu. Takže musím udělat něco, co nežere tyhle modrý many a to je jenom tohle zničení. Takže já mu zničím tohle. On si to stejně nevyloží znova. A ještě se líznu si další kartu. 5 zelených. Taky nemám. Takže něco musím teďka zahodit. A zahodím... Tato zbraň by se hodila, že bych mu zničil to naštvání. Myslím, že tohle to funguje. Teďka si nejsem jistý, ale... Jestli to na to funguje nebo ne. Já to zahodím. Stejně mám málo těchto modrých. Štíteček. On mi zatím nějak moc nevadí. Já si vyložím další štít, protože tenhle mi vypadne tohle kolo. A nelíznu si další kartu, já nemám manu. Tak to není dobrý. Tak nic. Ty o 2 many. Stal zázrak.
Ale no, další mana, dobrý. A furt nemám žlutou, takže si nic dalšího nelíznu. Ale jako už by se mělo něco dít, protože štít mi dojde a konec. Potřebuji další štít. Lem. Teď ten heal 2 HP za kolo, to mi moc nepomůže. Mana, no konečně mám žlutou jednu. Takže si líznu další kartu. Jo. Mana. A můžu si vyložit tady ten ničič zbraň. No, já si to vyložím, no. Poslední kurňa kolo. 0 štítů, teďka to ještě přežiju. Vlastně jako armáda. Mana. A je zase po mně. Tak já si ještě něco zničím. Útok. Neboli zbraň teda, která na mě útočí. Pak sem hodím štít. To bude redukovat o jeden damage aspoň. Stejně nepřežiju. Tady ta žlutá čára nepočítá s tím, že on má naštvaný příšery, takže já si stejně doklepne. No, uvidíme. Takže ještě kopírák si můžu vyložit a ještě se healnu za dva. No, uvidíme, co se stane. On ještě něco vyloží. No, tady. Ježišmarja, no jo, tak to je konec. No. To se mi to pekelné soustředění moc nevyplatilo teda. No, ale to bylo... To šlo vyhrát. Že já jsem neměl many a tím bez nich nemůžu nic dělat. No. Zase, když mám jenom many, tak taky nemůžu nic dělat. No nic, no, balík neměl úplně blbej. Takže tak.